Jonášku, na kluku. Veverko, tady, Vevero, Veverice, co ty, holka? Co ty jsi taková mastivá? A Jonášku. Veverko, no to víš, že jsi hodná. Jonáši, co ty loupežníku? Co ty loupežníku? No co ty? Běžte si hrát. No Jonášku, Jonášku. Adámku, máš hračku? Jonáši? No jo, ahoj. Ahoj Jonášku, ahoj.